odcházet odsud, tak si budete jméno a Chris dobře pamatovat. Ale kdyby náhodou ne, tak jsme vám přihodili do tašky zápalky neboli sirky. A taková jednoduchá pomůcka je, že Akris pospátku je sirka. Takže takový oslý můstek ke spojení Akrisu a ohně. Novinka je to herbicid určený k ošetření kukuřice proti širokému spektru plevelů. Ještě než se dám do samotného popisu toho přípravku, tak bych rád navázal na předchozí vystoupení pana inženýra Kohauta a vrátil se ke způsobu ošetřování kukuřice, jak v České, tak ve Slovenské republice, protože si myslím, že to je docela zajímavé téma. Tenhle graf ukazuje výsledky od společnosti Klesman, která se zabývá jak v České, tak v Slovenské republice průzkumem trhu. My pravidelně její data nakupujeme a postihuje poslední trendy v ošetřování kukuřice proti plevelu. Ten způsob ošetřování je tady rozdělen na tři termíny. Klasický preemergentní, časně postemergentní a potom klasické postemergentní ošetření. Jak si můžete z grafu všimnout, tak v České republice stále převažuje preemergentní ošetření, i když v posledních letech dochází k mírnému poklesu, ale stále si preemergentní ošetření udržuje zhruba 50% plochy kukuřice. V těch posledních dvou letech, které tady nejsou zachyceny, 13 a 14, tak už ten trend se nijak významně neměnil a pořád ty preemergenty mají zhruba 50% plochy. Ten určitý úbytek, který sledujeme za poslední roky, tak je ve prospěch časně postemergentního ošetření. Časně postemergentní ošetření bych řekl, že je v České republice takový trend poslední doby, ke kterému sahá čím dál víc zemědělských podniků. Ono ani není divu, já myslím, že ten systém má řadu výhod. Spojuje částečně výhody preemergentního a částečně výhody postemergentního řešení. Tohle ošetření se provádí zpravidla ve fázi tak 2, 3, maximálně 4 listů kukuřice v době, kdy plevele jsou ještě malé, což znamená, že za prvé jsou poměrně snadno hubitelné herbicidy a za druhé ještě nestačily napáchat žádnou škodu v porostech kukuřice. To znamená, že jsou odstraněny z toho porostu předtím, než mohou nepříznivě ovlivnit výnos kukuřice. Většinou se zároveň používají kombinace účinných látek, které působí jak přes list, to znamená, že dokážou vyhubit plevele, které už jsou zešlé, tak ale zároveň mají dlouhodobý reziduální účinek. To znamená, že dokážou zabránit scházení dalších vln plevelů, které by jinak se mohly ještě samozřejmě při třeba eventuálním návratu deštivého počasí, takže brání scházení dalších vln plevelů, které by ještě mohly vzejít. Zároveň bych řekl, že tenhle termín ošetření, aspoň tak podle našich zkušeností z praxe, je selektivnější. O něco selektivnější než to klasické postemergentní řešení, to znamená kukuřice ho poměrně dobře snáší. Co se týká toho klasického postemergentního termínu v České republice, bych řekl, že si udržuje zhruba stálou tendenci. Ono tamto kolísání, které vidíte tady, tak to je víceméně způsobeno sezónními podmínkami. To znamená, že jestliže přijde suché počasí a selhává účinek preemergentů, potom zemědělci častěji sahají k postemergentnímu ošetření. Naopak v letech, která mají dostatečně vlhká jara, to znamená duben a květen, tak většinou na většině pozemků u nás stačí jedno preemergentní nebo časté postemergentní ošetření a je pokoj. Čili řekl bych, že je tady spíš sezónní kolísání než nějaký jasně patrný trend. Obecně bych řekl, že v České republice převažuje názor, že preemergentní ošetření je vhodnější, preemergentní a časně postemergentní, právě z toho důvodu, že jednak je šetrnější ke kukuřici, neboli selektivnější, a jednak dojde k odstranění plevelů podstatně dříve. Ono, kdo si to měl možnost vyzkoušet a porovnat na témže pozemku, tak většinou si všimne, že při tom postemergentním ošetření dochází k určitému zbrzdění růstu kukuřice a že většinou ten výnos je o něco nižší.
To vlastně přesně koresponduje i s tím grafem, který tady ukazoval pan inženýr Kohout přede mnou. Co se týká Slovenské republiky, tam je situace trochu jiná. Na Slovensku dělají preemergentní ošetření zhruba 25 až 30 %, časně postemergentní se pohybují kolem 15 %, a to klasické postemergentní řešení tady převažuje, dělá kolem 60 %. Ono to pravděpodobně nebo téměř jistě je způsobeno rozdílnými klimatickými podmínkami, protože přeci jenom my v Česku máme vlhčí počasí, máme tam vlhčí klima a za těchto podmínek ty půdní preemergentní přípravky podstatně lépe fungují. Čili tím se dá vysvětlit, že u vás na Slovensku, kde především v těch jižních oblastech bývají suchá jara a ten účinek preemergentů není tak spolehlivý, tak častěji saháte k postemergentnímu ošetření. Nicméně přesto si myslím, že z hlediska kvality odplevelení a z hlediska selektivity, to znamená šetrnosti ke kukuřici, ty častější termíny, to znamená preemergentně nebo velmi častě postemergentně, jsou spolehlivější, jsou vhodnější. A teď už se můžeme podívat na tu novinku, na přípravek Akris. Akris je kombinace dvou účinných látek, dimetenamid P a terbutylazid. Dimetenamid P to je originální účinná látka z dílny BASF, vy možná na Slovensku budete znát z dalších přípravků, jako je Link P nebo Butisan Max. Je to, řekl bych, převážně půdní účinná látka, to znamená účinkuje především tak, že brání klíčení a scházení plevelů. Ten účinek na vzešlé plevele je poměrně omezený, zhruba tak do fáze jednoho, dvou lístků. Můžeme počítat, že účinkuje i na vzešlé plevele, pak ten účinek dimetenamidu poměrně rychle končí. Druhá účinná látka je terbutylazin, to je vlastně poslední zástupce triazinu, kterého máme ještě dneska, který máme ještě dneska na trhu. V té kombinaci těch dvou účinných látek dimetenamid P má na starosti především trávovité plevele, jako hlavní zástupce bych jmenoval i jatku kuřinohu. A terbutylazin doplňuje účinek na některé dvouděložné plevele. Dohromady pak obě ty účinné látky pokrývají, dá se říct, celé spektrum významných plevelů. Trávovitých a dvouděložných. Dávkování přípravku. Budeme doporučovat jednotně dávkování Akrisu 3 litry na hektar. Možná, že v registraci nebo v některých materiálech narazíte i na to, že na některé plevele přípravek účinkuje i ve 2 litrech, ale z hlediska spolehlivosti a toho, abyste byli spokojeni, my budeme standardně doporučovat 3 litry na hektar. Ty 2 litry bych řekl, že by se hodily spíše do případných kombinací s některým jiným přípravkem. Přípravek je už určen do kukuřice a je primárně určen na preemergentní a časně postemergentní ošetření. Ale má jednu takovou výhodu oproti jiným přípravkům, má registraci až do 6. listu kukuřice. Takže v případě potřeby, nebo v případě, že je to vhodné, tak ho můžete použít i relativně pozdě, když pak už většinou v kombinaci s nějakým přípravkem. Základní charakteristika Akrisu je vcelku jednoduchá. Je to přípravek především pro časně preemergentní a postemergentní ošetření proti velmi širokému spektru trávovitých a dvouděložných jednoletých plevelů. Zdůrazňuji jednoletých plevelů, protože nemůžete počítat s účinkem tohoto přípravku na vytrvalé plevele nebo plevele, které scházejí z vegetativních orgánů, jako jsou například odenky nebo hlízy. To znamená, nedá se počítat s účinkem například u velmi rozšířeného píru plazivého, anebo pcháče. Účinná látka dimetenamid B patří do skupiny chloracetaminu, ale v téhle skupině se vyznačuje jednou unikátní vlastností, a to je velmi nízká závislost na půdní vlhkosti. To znamená, nepotřebuje tolik vlhkosti k tomu, aby dobře fungovala. Z grafu, který vám ukážu za chvilku, vyplývá, že v té skupině chloracetaminu dimetenamid B je nejúčinnější látka proti nejčastějšímu trávovitému plevelu jižavce, kuří noze. A přípravek se vyznačuje velmi dobrou selektivitou vůči kukuřici, což umožňuje jak preemergentní, tak časně postemergentní nebo postemergentní aplikaci.
Tohle je graf, který pochází od pana docenta Jursíka z České zemědělské univerzity v Praze. A nás tenhle graf zajímal hlavně, protože podobně jako na Slovensku i v České republice vlastně skončilo používání účinné látky acetochlor. Nevím jak na Slovensku, ale v České republice tahle účinná látka hrála prim v ochraně kukuřice. Nejčastěji používané přípravky byly právě na bázi acetochloru. A my jsme byli zvědaví, jestli po skončení acetochloru vlastně bude dimetenamid P představovat rovnocenného nástupce. Asi bych vám měl vysvětlit, co ten graf zobrazuje. Je to porovnání účinku účinných látek čistě na jižatku kuří nohu. Ta zelená část prezentuje účinek při špatných vláhových podmínkách a celá ta délka sloupečku představuje účinek za dobrých vláhových podmínek. To znamená, když bych to měl tady označit, tak dimetenamid za dobrých vláhových podmínek na jižatku funguje na 100%, téměř na 100%. Za špatných vláhových podmínek je tam účinnost kolem 94-95%. Ale z toho porovnání jasně vidíte, že dimetenamid P je více než plnohodnotnou náhradou přípravků na bázi acetochloru, protože ten účinek za špatných vláhových podmínek je dokonce ještě lepší. A v tomhle směru převyšuje i ty další účinné látky ze skupiny chloracetamidů, jako je petoxamid nebo metolachlor, které jsou dneska v České a předpokládám i Slovenské republice nejčastěji pro tu preemergentní ochranu používány. Takže spektrum je vlastně herbicid, který je na Slovensku založen pouze na účinné látce dimetenamid P. Čili můžeme říct, že dimetenamid P bude jednou z nejlepších látek právě v kontrole toho nejrozšířenějšího trávovitého plevele, kterým je ježatka kuří noha. Teď co se týká spektra plevelů. Mohl bych tady dlouze jmenovat vlastně všechny plevele, na které Acris velice dobře funguje, ale to bych vás asi brzy nudil, takže bych to shrnul, že dá se říct, že v té skupině těch jednoletých plevelů, to znamená těch, kteří scházejí ze semínka, tak Acris je schopen kontrolovat vlastně všechny ty nejdůležitější plevele, které se nám v porostech kukuřice vyskytují a ta účinnost se pohybuje kolem 95 až 100%. Možná, že o něco nižší bude na Bersiní a tady v té skupině kakostů, ty kakosty maličké, nebo ta skupina těch malých kakostů zahrnuje asi 4 druhy, takže na některé druhy je tam účinek kolem 95-100%, na některé kakosty je účinek kolem 85-90%. Z kakosty hold občas bývá problém. Tohle jsou nejčastější zástupci těch plevelů, které my u nás v České republice a pravděpodobně i na Slovensku řešíte, takže samozřejmě nejběžnější, nejčastější ježatka kuří noha. U nás v České republice už v podstatě nemůžeme nabízet zemědělcům řešení, které by nějakým způsobem nefungovalo na ježatku kuří nohu, protože ježatka kuří noha se nám přesouvá postupně z těch teplých oblastí i do vyšších poloh a i na Českomoravské Vysočině už musí řešit. Tak na Českomoravské Vysočině nadmořské výšce kolem 400-500 metrů nad mořem už musí řešit výskyt ježatky kuří nohy. Ono to pak samozřejmě tu ochranu zdražuje. Ale Acris účinkuje i na další trávovité plevele, kolegové mi je tady přeložili, já to budu říkat česky, ale vy tomu porozumíte, čili péry, sveřepy, prosač, roky, prstovka, tomu my u nás říkáme rosička krvavá. A zajímavé, ale velice praktické je, že účinkuje velmi dobře i na oves hluchý, což bývá třeba u nás v České republice častý dotaz, jaký je účinek na oves hluchý, protože se objevuje v porostech kukuřice. Velmi dobrý. A co se týká těch dvouděložných plevelů. Samotná účinná látka dimetenamid P je schopna kontrolovat plevele, jako jsou například heřmánky, laskavce, hluchavky, kakosty nebo drchnička. U nás říkáme drchnička rolní. Terbutylazin potom doplňuje účinek na další plevele, a to je merlíky, svízel, přítula, pohanka, opletka. To je také častý dotaz, jaký je účinek na pohanku, opletku, nebo na bažanku roční. Říkal jsem na začátku, že účinná látka dimetenamid P se vyznačuje lepší odolností nedostatku srážek.
Tenhle jev je způsoben tím, že má podstatně vyšší rozpustnost ve vodném roztoku, čili ona potřebuje daleko méně vody k tomu, aby se rozpustila v půdním roztoku a tím pádem mohla fungovat. Tenhle efekt docela dobře ukazuje následující nádobový pokus z laboratoří firmy BASF, kde je porovnáván účinek dimeteramidu, metylchloru a acetochloru v nádobovém pokusu, kde byl simulován nedostatek srážek. Ten plevel, na který se tam díváte, to je rosička krvavá. V podstatě ten pokus ukazuje, že byl přípravky aplikovány na úplně vyschlý pozemek nebo na úplně vyschlou půdu v květináčích a následně závlaha byla aplikována až s odstupem. První obrázek ukazuje 4 dny po ošetření, další obrázek 6 dnů po ošetření a 8 dnů po ošetření a pořád ještě, i když ty srážky přišly takhle s odstupem, tak ten dimetenamid P dokázal fungovat o něco lépe, než třeba účinné látky acetochlor nebo S-metalachlor. Samozřejmě je potřeba to brát realisticky a s rezervou, pokud po zasetí přijde 6 neděl absolutního sucha a když ten přípravek už aplikovali na suchou půdu, tak v tom případě problémy s účinkem bude mít asi každý půdní přípravek. Ale když už tedy si máte vybrat, tak Akris relativně nejméně a stačí mu relativně nejmenší srážky k tomu, aby zabral. No a pak je tady ještě jedna zajímavá vlastnost. Díky té velmi dobré rozpustnosti v půdě, tak Akris, tedy účinná látka dimeteramid P a následně Akris, má zajímavou schopnost laterálního šíření v půdě. To znamená, že on je schopen se rozšířit z místa dopadu postřikové jíky ještě několik centimetrů vedle. Ty obrázky za mnou ukazují opět srovnání s acetochlorem a metalachlorem. Je vidět, že vlastně tuto schopnost mají i ty konkurenční účinné látky, ale u dimeteramidu P je to okénko o něco širší. Na co se to vlastně díváte, abych vám to vysvětlil? V místě té modré čáry byla aplikována ta zmíněná účinná látka. A pak byla přesto vysetá rosička krvavá. A tady vidíte, že vlastně ta účinná látka se roztáhla, rozšířila v případě dimetenamidu zhruba na 14,5 cm a dokázala se rozpustit ještě dále kousek od místa dopadu. K čemu je to dobré? Samozřejmě v případě, že neaplikujete na úplně ideálně připravený pozemek, máte tam občas nějaké hroudy nebo používáte kypředí místo orby a na pozemku se vyskytují posklidňové zbytky, tak v tom případě můžete, řekněme, počítat, nebo v tom případě se může tahle schopnost hodit, že účinná látka dimetenamid je schopná se rozšířit ještě o několik centimetrů od místa dopadu, i tam, kam třeba nemohla být přímo aplikována. Ale přesto, Akris ze své povahy je převážně přípravek s půdním účinkem a proto je dobré a potřebné dodržovat ty zásady, které pro aplikaci těchto přípravků platí. To znamená na dobře připravený pozemek, pokud možno bez hrud a pokud možno větší množství vody, zvláště v případě, že je sucho, 300-400 litrů vody. U nás v České republice jsou poměrně dobré zkušenosti s tím, že se aplikuje přímo v damu. Takže někteří zemědělci dají 300-400 litrů damu, ten Akris se tam rozpouští, nemusíte mít žádný strach, a aplikují přímo hnojivo a preemergentní přípravek. Takže pořád je potřeba dodržovat ty zásady pro aplikaci půdních přípravků. Když tam budete mít hroudy velké jako koňská hlava, vyberte si prosím vás jiný přípravek než Akris. No a další zajímavá vlastnost je právě ta selektivita přípravku Akris, kterou bych vám chtěl ukázat tady na obrázku z pokusné stanice v Kostelci nad Orlicí. To je u nás ve východních Čechách, často tuto stanici používáme k našim demonstračním pokusům. To, co tady vidíte, tak to je čára hranice mezi ošetřenou a neošetřenou variantou, kontrola a ošetření přípravkem Akris, ale v tomto případě ne preemergentně, ale časně postemergentně. Když bych to měl shrnout, porost kukuřice byl zasetý 28. dubna, ošetření 9. května, to je, jestli dobře počítám, za 13 dnů. V té době už kukuřice měla 2 až 3, začínal třetí pravý lístek a fotografie jsou dělány 21. května. A
samozřejmě roku 2014, to je 12, to je tam i chyba. No, ale co chci říct, jednak když se podíváte na tu kukuřici, tak selektivita je velmi dobrá, jednak i účinek je velmi dobrý. Akris můžete použít včasně postemergentně, kukuřice ho snáší dobře. To, na co musíte dávat pozor, to, co rozhoduje o úspěchu použití, tak to je fáze plevelu. Protože úplně na velké plevele, jak jsem říkal, ty účinné látky nefungují. U nás máme takové jednoduché kritérium, je potřeba to stihnout do té fáze, dokud ježatka kuří noha má dva lístky. Pokud do téhle fáze stihnete ošetření, většinou ani dvouděložné plevele nebývají v té rubu vyšší než jeden, maximálně dva páry pravých lístků, pak to takhle krásně, pak to takhle krásně funguje. Tohle je ten samý, tohle detail z té ošetřené parcely. Když se na to podíváte blíž, tak vidíte, že skutečně tady jsou rostlinky ježatky, které měly dva lístky, ale některý z nich dokonce tři lístky. To vám nedoporučuju. Nespoléhat na to, že to vezme i větší ježatku. Řekl bych, stanovte si takovou hranici, dokud ježatka kuří nohama fázi dvou lístků, ošetřujte akrisem, pak už přemýšlíte o něčem jiném. No a než jsme uvedli akris na trh v loňském roce, tak jsme samozřejmě založili sérii demonstračních pokusů, kde jsme si chtěli ověřit fungování v různých podmínkách a samozřejmě porovnání s konkurencí. Takže jsme založili sérii pokusů na třech stanicích v České republice. To, co tady vidíte, to jsou obrázky z pokusného stanoviště České zemědělské univerzity v Praze v Koberovicích, to je na Vysočině nedaleko dálnice D1. Takhle vypadala neošetřená kontrola, ale protože vy asi z té dálky zřejmě nevidíte to krásně bohaté spektrum plevelů, která se nám tam vyskytlo, tak kolega od nás z marketingu vyrobil takovouhle sérii bližších detailů. Čili to spektrum plevelů bylo opravdu bohaté, najdeme tam ani ne tak často vikev, samozřejmě pohanku, obletku a ty malé bílé kvítky, to je většinou kokoška, pastuší tobolka. Doufám, že vy rozumíte. Vyskytovala se tam dále violka. Na dalším obrázku můžete vidět krásně velikou ježatku kuří nohu. Zase pohanka opletka. Ten výskyt pohanky opletky byl poměrně značný. Máme tady zástupce merlíku, máme tady zástupce kakostu, opět se nám všude plete ta kokoška, pastuší, dobolka. Máme tady i tu kukuřici, kvůli které to děláme všecko. Zeměným a peníze krolní a na závěr zase pohanka, opletka a tentokrát peníze krolní a řepka. Čili dá se říct, že to spektrum plevelů bylo opravdu bohaté, dá se říct téměř reprezentativní, nevybrali jsme si stanoviště jenom s některými pleveli. Účinek v tom roce 2013 byl, dá se říct, perfektní. Takhle vypadala varianta ošetřená 3 litry akrisu preemergentně. A tohle je varianta ošetřená časně, postemergentně, samozřejmě na dodržení té zásady, kterou jsem tady říkal, to znamená tak maximálně do dvou lístků ježatky kuří nohy. Ty dvouděložné plevele, ten akris, dovede většinou i do té fáze 2 až 4 pravých listů si s nimi poradit, aspoň s většinou těch významných druhů. Celkové shrnutí účinnosti na všech třech těch stanicích, které jsme testovali, to znamená Koberovice, Domaníne, Kostelec nad Orlicí. Pokud jsme použili preemergentní ošetření v dávce 3 litry, byl účinek na tyhle zmíněné plevele, které jsem vám tam ukazoval, 100%. Při časně postemergentní aplikaci, to je tady ta červená čára, tak byl o něco nižší účinek na heřmánek přímořský a při srovnání s takovým běžně často používaným standardem v rávce 0,44 při e-post aplikaci vyplývá, že při té e-post aplikaci už tam některé plevele vypadávaly. Takže rozhodně se dá říct, že akris v žádném případě nezaostává za konkurencí, že je minimálně rovnocenný soupeř. No a teď už jenom série obrázků z našich dalších pokusných stanovišť. Rokytnice u Přerova, tam pořádáme už 10-11 let, tam pořádáme polní dny. Akris jsme tam testovali už několik let. Takže tohle je ten roh na té parcele, který vždycky nestříkáme, čili to je neošetřená kontrola. A následně
parcelka ošetřená preemergentně přípravky Makris. Další z pokusných stanic, o které jsem tady mluvil, Kostelec nad Orlicí, zase rozdíl mezi ošetřenou a neošetřenou variantou. A máme tady obrázky ze Slovenska, které pořídili kolegové tady na Slovensku, z pokusné lokality Borovce. Takže ta série vždycky ukazuje rozdíl mezi ošetřenou a neošetřenou variantou. A tady mají kolegové dokonce variantu Acris plus Stellar Air Post. No, takže tolik obrázky z pokusných stanovišť a teď tedy řekněme takové jednoduché doporučení, jak Acris používat. Já už jsem to tady řekl, čili bude se jednat jenom o shrnutí. Acris je v zásadě pro přípravy, hlavně pro pre a časně postemergentní ošetření, přičemž ten termín, dokdy to postemergentní ošetření můžete dělat, je dán právě převážně fází trávovitých plevelů, tedy převážně růstovou fází ježatky kuřinohy. Acris má registraci i na klasické postemergentní ošetření do 6. listu kukuřice. Ale upřímně řečeno, při tom pozdním ošetření už nebude určitě fungovat spolehlivě, protože tam budou ty plevele přerostlé a je potřeba v tom případě ho doplnit nějakým partnerem. Tohle je vlastně ta fáze, do které si můžeme dovolit s Acrisem časně postemergentně jít. Pak to takhle dobře funguje. Jestliže tuhle fázi promeškáte a ježetka kuřinoha už je třeba takhle veliká, tak kolegové na Slovensku mají jiné doporučení. My u nás v České republice potom říkáme, máme systém, že vlastně Acris snížíme na 2 litry a přidáme k němu nějakého partnera. A protože firma BASF má přípravek Stellar, tak Stellar se nám jeví jako docela vhodný partner, tak potom ta kombinace, řekněme na ty pozdější termíny, by mohla vypadat třeba takhle. Acris plus Stellar v dávce 2 plus 1 litr. Samozřejmě tam je potom ta velikost plevelu zase omezena účinností Stellaru, protože ten Stellar si dovede poradit s ježatkou zhruba do těch 5-6 lístků do toho začátku odmnožování. Čili ani tahle kombinace není určena na řešení nějakých zanedbaných porostů, zaplevelených porostů, které jste ponechali do 6. 7. listu kukuřice a plevele už tam jsou stejně velké jako kukuřice. Ale to by byla chyba, takhle zacházet s kukuřicí. No a na závěr, jak se dařilo Acrisu po jeho premiéře v České republice? Tady musím na rovinu říct, že pro nás Acris nebyla tak úplná novinka. My jsme už několik let předtím měli na nabídce a prodávali jsme kombinaci Outlook Click, což je vlastně to též. To jsou vlastně dva přípravky obsahující stejné účinné látky. Nicméně to zavedení Acrisu i tak znamenalo docela velký skok v prodejích a můžeme říct, a jsme velmi spokojeni, protože Acris se stal velmi úspěšným přípravkem. Ta plocha ošetřená Acrisem ve srovnání s předchozím rokem, ještě s tím předchozím balíčkem Outlook Click, narostla téměř od 80-90%, čili z 25 000 hektarů na 45 000 hektarů. Vzhledem k tomu, že jsme měli velmi vhodné jaro pro účinkování preemergentních a půdních přípravků, to znamená dostatek srážek v dubnu a v květnu, tak drtivě převažovala spokojenost Acrisem. A spokojenost Acrisem znamená to, že zemědělci ho neopravovali. Že jim stačilo jedno ošetření k tomu, aby ten porost zůstal čistý až do sklizně. Zároveň je potřeba samozřejmě říct, že ten minulý rok byl i takový přelomový rok v České republice, kdy poprvé zemědělci už neměli možnost použít přípravky na bázi acetochloru, čili se nám tam otevřelo poměrně velké okno, volné, kde se mohl ten Acris uplatnit. Nicméně dá se říct, že podle průzkumu trhu Acris je dneska, myslím, druhý největší přípravek na trhu v kukuřici. Tak a to bylo z mé strany všechno. Děkuji vám za pozornost a předám slovo tady kolegovi Tonovi, aby vás seznámil s doporučením k použití přípravku v kukuřici na Slovensku. Preemergentné až skoro pozemergentná aplikácia v čase od konca sejby kukurice až do zídenia 3. listu kukurice. To znamená, že
buriny jednoklišnolistové a dvojklišnolistové by mali mať do dvoch pravých listov. V tomto prípade, ako ste už počuli v prednáškach mojich predrečníkov, úroda zrna kukurice je najvyššia práve pri porastoch, ktoré sú ošetrené včas, čiže preemergentne a v skorej pozemergentnej aplikácii. Samozrejme, v tomto období sa rastlinka kukurice vyvíja, diferenciuje úrodu a tých prvých 40 dní je najdôležitejších a tým pádom rastlinka by nemala mať žiadnu konkurenciu burín, nakoľko tie buriny odoberajú svetlo, vodu, živiny a podobne, takže je to nepriateľná konkurencia pre naše budúce dobré úrody zrna kukurice. V prípade sekundárneho zaburinenia doporučujeme kombináciu Stellar v dávke 1 liter plus zmačadlo Dash v dávke 1 liter na hektár. To znamená, že pri zaburinení jednoklišnolistovými burinami, najmä ježatkovo, ktorej tu už bolo veľa rečí, vieme prípravkom Stellar tento problém riešiť až do začiatku odnožovania ježatky. Samozrejme, prípravok Stellar rieši aj dvojklišnolistové buriny, ako napríklad pichliač a ďalšie, takže je možné ho využiť aj v zmesi týchto burín. V prípade sekundárneho zaburenia len dvojklišnolistovými burinami ponúkame prípravok Arad v dávke 0,2 kg na hektár plus mačadlo Breakthrough v dávke 0,1 litra na hektár. Je to náš starý známy a vysokoefektívny balík, volá sa Arad Plus. Vtedy môžete tento balík použiť samozrejme aj vo vyšších štádiách kukurice až do 8 listov kukurice, kedy sú ešte neprekryté medziriadky a tým pádom riešite si dvojklišnolistové buriny, ale samozrejme aj trvacie buriny, ako je napríklad pichliač. Z vlastných skúseností viem, že tento prípravok rieši aj pichliač v predĺžovacom raste. Takže je to vysokoefektívny balíček na riešenie dvojklišnolistových záležitostí. V prípade extrémneho počasia je možné, ako tu už bolo spomínané, posunúť aplikáciu prípravku Acris, ktorá sa väčšinou používa v dávke 3 litrov, alebo teda bude používať v dávke 3 litrov. Je možné aj tú dávku znižiť, ako to hovoril kolega z Česka, a pridať podľa druhu burín buď na jednoklične alebo dvojklišnolistové, buď Stellar alebo Arad, a pekne posunúť to až do 6. listu kukurice a aplikovať to v tank mix kombinácii do porastu, čiže vytvoriť tým pádom preemergentný, skorý pozemergentný až pozemergentný efekt. Tak, to by bolo asi všetko. Ďakujem pekne za pozornosť, prajem veľa úspechov v nadchádzajúcej sezóne.